Chwilę, a jedna kocianda jeszcze przed hodziną. Czyścionka, Mączo, widzisz, jesteś pochcana? Chapisz to? Chapisz ta proměna za... Jesteś pochcana na postele. Chapisz, jesteś pochcana? Ja ale během hodiny, Mončo? Mončo, víš, co to je, to je poblita? Jo, to je poblita. To je hrozný smrad. Ty, Mončo, to není možný tohle z toho. Troška, co ty dělal za scénář? Možná je to další dílo, jsem to nechal úplně, nevíme. Nestíhám sledovat time. Kdo by ti to vzal? Já mu tebe to nikdo nevím. Říkám, že si to schovávám tobě. Ty mi nevíš, co se mě zajímá, co se mnou staví. Jo. Já mu to hnedka vyplatím. Já mu to vysvětlím. Zkáda jsem to taky šel pro ten důchod, že jo, předtím. A druhý den to chtěl zpátky hned. Chtěl zpátky peníze, to dělal blbě. A pak nějak ještě káku kupoval nějak, ty ho to taky, já nevím, od koho to kde koupil. Kárky. Já vím, od Bohou 6 na hůrka za 2 litry. Jo. A to ještě byl s tím, jak jsem mu říkal, Robertem, jak jsem mu říkal Čak Nozíš, s tím ještě pak byl. Který, Robert? Dřevo? Já tam mám plno dřeva. No tak vlastně vy musíte topit. Adelko, chlapa má řád, noci ženská. Že je mladý, já mám 19, 20. A jo? Obrací, 22? No, on je nejstarší. A kdy má kolik? 15. A Ladiček 20. O, zaďa, no. Na kolik roku se cítíš? Na kolik let se cítíš? To je jedno kolik tě, na kolik se cítíš? Fyzicky a psychicky. 48 let. A cítíš se na to? Cítíš se na to? Ano. Já se na to necítím. Já mentálně na 15 a fyzicky tak možná na 30. No. Já jsem takový, víš? No. Na kolik se cítíš let? Já bych to viděl tak nějak do puberty. Taky no, tak to jsme stejně na tom. Jo, tak to, já tady tak budu se asi taky vyhodit, víš? Tohle to asi odníst. To je taky jako špatný, na odnešení asi, no. To je mokrý. Tak ono pršilo, ne? V noci? Jo, trošku jo. Jde tady déšť, no? Rozstřelil, no jo. Zase teplíčko, krásný počasí. To je krásný na únor, ne? Na únor, ty vole. Jo. Ty vole. No. A pak, když se to má zas... Jo. Tak přituhnout. Přituhnout? 5 stupňů má bylo. A laviny v Krkonoši. Tak, tak to se nepřijde, ty laviny. No. Hele, kdybyste jenom skáněli otvírat. No, otvírám ty bouka. Ty už to nebudeš? Polivku, stačilo? Neviděl. Do papa, jo, doješ to, jo, doješ to. Doješ to. Je polivku? Polivku, on dostane svojí, dostane svojí. Polivka je grud a kdo ji nejí, tak je... No, lid právě, no. Špont! To neznáte? Ano. Může ti říkat ano. Může, že chceš? Kdybys tam nenašel nějaký lepší bod. Jo, ty jsi měl si kožíšky bebí, kde jsou? Kolikost? Devítky. To je 46 akorát. Ne. To jsou devítky. 43. Jestli 43 jsou devítky, no, tak já jsem magor. No. Já mám 46. 45 jsou desítky. Já mám 40. 45 jsou desítky. Jo. 44 jsou devítky asi. Jo. 3. Jo. Pavín. Má ženskou nohu. Já jsem droboučky. Když se tam podívat a zkus se udí, že ti budou. Kam? Říká, máš v autě ještě. Já u těma fotím ve skleníku. No. Já jsem byl zase měl auto. Já jsem nedal ani otevřít to dveře. U těma fotím ve skleníku. No, ty by jsi vzpomněl. Jo, tak já jsem jenom zítra. Co? Ne, ti. Skleníku, tam pěstuješ ve skleníku. Blížky, tam, tam tu trávu, ne, jako, tam nic není, tam mám skladiště, víš, ne, věci tam mám, boty tam mám, a já jsem měl pěkný boty, nevím, jestli si vytáhl nebo ne, a to jsou 45, a ty mám doma, nebo v autě, to teď nevím. S tím kožíkem, já vím, že mám 9, no, černý, protože by byly malý, já jsem ti dal zpátky, ne, my jsme dali Lence, Nike, víš, ty jsi je dal. No, ty si dal ponožky, no. Zítra. Jo, v pohodě. Jo, jenom jsem se zeptal. Mám po svý ponožky, to mám na nohách.
mám taky v autě. Protože já se, ona jak ty... Vy půjde pak se mnou pro víno a vezmeš ponožky nebo rosoly. Protože já jsem dal jemu ponožky, Leničce, že? Ne, ty jsme dostali od Tomáš. Jo, ale Lence jsem dal nový, ano. A tady jsi špatný už? Ne, ale půjdu pěkný zahradě na středu, když se jdu koupat. A že co dneska? Pondělí. Pondělí, no. Tak jako dneska nebo zítra? Potřebuji, jo, ještě, aby si vzpomněl. Tati! Tati, víš, že je sprchový. Když to lidé vzpomněl. Gel? No. Nebo, já budu potřebovat, že tam má jenom mail. Tam mám dokonce stavu pod fanoušku doma, takže vodím zítra. Jo. Gel, ponožky ti dám dneska nebo zítra, mají v autě. Tati, to, aby jsme to měli na středu. Na středu tam máme být vodství. Počkej, já nepovězu. Měli autobusem. Tam dorazím. Tady jezdí autobus, akorát, že musíš. Je to ten mikro. Počkej, no. Akorát, že musíš. To je zadarmo, to ten žlutej. To je ten nádraží. Jdeš nádraží a musíš přestupovat na nádraží. Jenom tam jde dnes. Jo, to ti dám na bus a je to lepší, nebo se tím tady byli, tady... Jenomže já mám výhodu, že musím koukat. On bude koukat. Ty nebudeš? Já tam nebudu do 9. Jo. Budu. A proč tam půjdeš ty? No, nejde se vykoupat, my to máme domluvené na 8. Jenomže paní vedoucí ho musí zaevidovat. Jak musí vykoupat? Jenom vy dva? To máte domluvené? My dva to máme domluvené. Vy jste mě říkal Carlos? Z Deního? No. Pane Rádo, já jsem vrchný. Jo, proč? Ty byl naposledy za Bohousem na Hurkách, veď? Dívej, tak jenom, že on tam pak ještě musí zůstat, oni vedoucího bude vyspodívávat. Jo? Dáme... Jo, no. To je krásná. Kontrolovat? Takže... Jo, až... Já nevím. To je kontrolovat pitlí, to je jasný. Jsi dobře umytá. Kontrolovat pitlí. No, umytá ještě. Kontrolovat pitlí. Ale si, já jsem si to naposledy vyzvednul ještě Mirka Švandu. No. Říkám, pane Žvarda, pojďte vám. A oni mi řekli, pane Baráne, já říkám, tak já tam nejdu, já chci jenom pana Švandu. Zahýka jenom. Ty jo. Takže slyšet tady. Jenom Míru. Jo. Pijeme s Mírou. Já se divím, že... Pijeme s Mírou. Já se divím, že jsou Ernst a Míru. Že co? Jsou Ernst a Míru. A někde něco říká. On... se odstěval do Chrudimi. Umřel, jo? Jo, a umřel. Ty jsi mi to ale říkal, že umřel. Jo. Že to bylo na to. A, no tak možná to bude na netu, no. On byl náš kamarád, on kamarádil se mnou, u Švandáku. No, nevím, no. Tady jak to si byl. Já si vím už, koho myslíš. Jo. Byl ze Žacle, kde pocházel. Dělal v dolech. Dole, dole. Revírník a to je něco jak místo. Dole. Dole, no. Laďo, najdu dneska vidíš. Půjde si tak chvilku být? Jo. Já teda, ty si máš prvaj nos? Ty ponožky ti můžu dát dneska nebo ve středu? Zítra. Jo? Mejdlo, voňavku, nebo v úterý. Mejdlo, voňavku. Ne voňavku, mejdlo. Ty máš tu kuličku, jo? Máš kuličku. Mám tu, nikdo ne. Tak a jsi mi pak zítra řekli, že jak ti služila kárka. Jo, dobrý. Pojedete dneska. Kolik nadělali, ale hlavně. Tak kolik metráků dělali, ne? Vykopat. To pojede samo, no. Ale nesmí být kaočku. Oni ji zapomenou. To byla škoda, no. To byla škoda, by ta kárka... To by byla škoda. Škoda, no. To je pěkná kárka. Víš? On ji neviděl. Viděl. Říkal, že je krásná. Tak... Ale já si to ještě nemohu. Oj! Oj, fajt. Tak asi mi to. Jo. Půjdeme dneska. Já jsem byl u doktorky a mám... Máte všechno? Dobitý, máte nějaký prázdný? Jo. Prst už mám dobrý. Už se můžu sundat. A tu vodu máte taky prázdnou? Dva krizi. Tak kde? Já to nemůžu. Když jste hodný, tak jsem taky hodný, je to tak? Jo. Já vás tady... Ale už se vaří. Dejím koupím bombu, kafe, ať tady dělám hladíčkovi a to. Jo. Jo. Tak mu dejte tu polívku, prosím. Jo. To proč, tak mi jdeme. A zítra nějak zase přijedu, uvidím v kolik, jestli třeba zladil jsem, jo? Není zač. Tak dostaneš polévku, jo? Když jsi stál, ano. Kde jsi stál, jestli mají dobitý telefon? Powerbanku. No, jich jsi stál. No. Já nevím, kolik má procent. Mám 47. Jo. Tam mě jdu, zítra. Ti naběříš, tak jsem do kanku. Jo. Ne. Jsem powerbanku. Nechce. Jdem se mnou. Ne. Ale máš tady díčko. Má 50% baterky, půjdu pak když tak, kdybych chtěl pavrát. Máš tady raketu. Jako ne, kluku. Ne, ale si kdyby náhodou, jo, on ti půjčí. Střílky na těle. No, dobrý. Pan D dostal, jenom D, polívku. Takhle. Nebyli to.
Nechceš? Nemám. Nepotřebuješ peníze, Libore. Na korálku. Ber si, že mám teďka peníze, já nedostal. Když máš Ferneta? A ten Ferneta nestačí? Tak počkej. Já ho vezmu a ty si ne. Mně to nejede. Chceš si Ferneta pít? To nejede. Ty lak narakuje. Tak já mu ho vrátím a ty si mu peníze to kusí. No. Já tam nepůjdu, prostě tady. Tady jste si pro peníze? To je nejrychlejší. No, to je... Já. No, já. Má tak mám ještě. No, do auta. No. A když teda nemusí a já počtu teda ještě jednu vesmečku Vajnos. Chceš si pro Vajnos nebo počkáš si na něj? Chceš si pro něj dojít? Pro víno? No, nerozumím. Tak já ho pošlu po Berim, jo? Mám ho poslat po Berim? Já ho pošlu, já ho pošlu. Ty radši seď. Prostě, já si myslel, já ještě budu na ty matrace sahat. Já musím vyvíst. Já jsem vzal ty dvě velký a asi těch pět malých jsem vzal, na tu kárku, že jo? No, pak si vezmu čistý teda, no. Pane Láko, z kterého brhu jste? Oboru. Brhu! Brhu? Já jsem až sedmej. Jo, tak to nevím. Tak to pak můžete vyhodit. Kolik vás jsem zrobíte? Vyhodit, takže jste. Až bylo hodně, tak já jsem až sedmej. Tak... Sedmej skoro. Ty jo, ty máš sílu. Tak pojď, jdeš si pro to bery? Ne, kolik je potřeba na kořavoku? 200? Jo, to stačí. 200 na kořavoku a jedno vajno se vezmeš, jo? Máš silného chlapa? Tak, mám jíst nekaz s tebou. No pojď, já už pojedu, no, hodnej. Jak mu to říkáš? Jak mu to říkáš? Střílek Edward. Co? Co je ten film, jak je ten ruškem na ty vlasy? Má příští. Tak to dobrá. Tak jdeš, ne? Počka, on měl ty nůžky. Dobře, jo? Láďo, Láďo. Kolik vážíš ty? Tuk. 103. Ale vyvíš, vyvíš. Tak pojď, jo. A kolik je? Tak jo, děkuji a zítra zastavím, jo, díky, jo. Máme to? Jo, máme. Není záč, jo. Čau, hezký den. Tak jdeme, Beri. Ahoj, Líbo. Čus. Ne, nemáš záč. Ať ti slouží kárka. Audi! Proč já Audi? Musím chodit jako poslední, vždycky já nejstarší. No, tak to je prostě. To je veselá. No, tak to je, no. To je veselá. To rovnou jdeš pro pití, jo? No peníze a prodí, když to rovnou pobyt? To půjdu až výhledově. Ale tady máte, ne? Ne, my jsme mu to vzali. Počkej, vzali jste mu Ferneta, ne? Ale víno má. Pane, prosím, má. On tak bude jak kravina, akorát, když bude chlastat. A na večer si to víte. Jo, ty jsi v tom, jo? Vyhodil tě? Chápeš v tom, jo? Vyhodil tě. No, samozřejmě, že jo. Vyhodil tě. Tady Luky. No, a dvě není. Já musím odejít, jo. No. Štěkal ráno na mámu. Jo? Uh-huh. To taky, víš, atrakce, vole. Jak rucela Adelka říká, jakej táta takový. No jo, no to je, tam si nemá kdo se vyšší. Ale přitom já si myslím, že když on nemá v sobě fety, tak je dobrý. Není tak špatný, podle mě. Ale jak si foukne, tak úplně se změní ten člověk. Víš, jak mě říká Lukáš? No! Co? Už nemám žádný, dal jsem vám těch 50 baterek, nemám. A ještě mám dvě celý. Já jsem dal asi 4 plata po 12, kámo, od spaný. Ale jakože, to by to žerou, vole? Ne. Co jsem dělal? Na co jste Michra? Říkám, že mu na rádiu vydrží 3 dny. Jsem koupil čest, čest jsem koupil. A on to podnech. No. Pod dnu. Já to nechápu, co děláte. To ruší jako. 6 jsem mu koupil teď boostu. 6. 6? Včera. Jsou na 2, ne? To bylo na 3. No? Na 2. Na, no? Tak to je na 3 nabítí, ne? No, no. A nemá, jo, už teď. A mám tam ještě 2 celý. Jak 2? To jsem koupil včera 6 boostů. Ale mu nosí i ta. Monča. Přinesli Monďa, no. Ano. Jsme mu dali, ty vole, já jsem mu dal baterie. To žere, vole, ne? To je úplně psycho, jako. Těžký. A jak to začne jít, ne, já jemu den. No. Jak to začne blikat? Tak to vyhodí. Tak to mění. To jsou slabší rádio, nějaký můžu. Ale to stačí jenom. A proč si nekoupujete tady u toho? U zeleniny tam mají zase 130 Kč to rádio. Ale jenom stačí jenom no. Takhle přitáhnout signál. Jinak pak mu to hraje. Víc? Signální. On má ještě víc tý hitrý, co si myslíme. No, ty vole. Ne, on je kolikrát zlej, když ho zná. Hodně zlej, no. Proto jsem ti... Ale když pije, no? No. Tak nekupoval bych tu vodku teda. Tak beru ještě ve stanu, ještě jsem mu zařídil ten stan, dal jsem tam čistou matraci novou. Že on už by byl, on by ho vyhodil dávno. Já jsem ti počítal. Ne, on mě vyhodil druhý den. Já jsem ti počítal, že vyhodí, já jsem ti počítal. No, proto jsem tam zařídil. Tak ho znám taky nějaký. Vy neználi, proč se člověk. Ale on je hodnej, ne? Ale jo. Ale když má love, tak se rozdá. Jo. Ale co jo, to máš pravdu. Jo, je to tak? Tak kdybych jeden měl, tak už nemá ani korunu. Vole. Už ten den by neměl, jo? To máš pravdu. To je blázen. A oni...
ráno na mě huláká, pane Beránek, vstávejte. Fakt jo? No jasný. A tohle mu přesně chybělo. Protože... On mu chyběl člověk na pokec. Jo, jo, tam není sám, víte? Tak, to je ono. To je ono. Jsi přišel. Jasně, já to jsem to říkal. Proto on dělá ty píčoviny. On je v pohodě, on jako vždy mu topí, že jo. No. Stále ne, že ožele, že tě jsme neožele, v pohodě. Dobře, pohodě. To dobře, to dobře. Já jsem rád, že to takhle někdo je. A udělal jsem podle mě dobře, že jsem dal ládička k tomu, k sobě tam. Uděl jo, jsi, jo, že tam ale jsou u sebe, víš. Viděl jsem ládiček, jak je mokrý. To jsem pochcel, no, tak co? Tak. Na břiše. Já vím. Spí, no, tak spí na břiše. On říká, že to má ze stranu, že prosilo, víš. Hodně, jaký mám boty, ve. To je jedno, jaký mu dám asi... asi... Prosí nějak hodně teda, jako do toho... Hele, to jsem naložil vlastně zase jednu matraci, a jsem vzal jednou na kárku. Hele, divný, že tohle nevezmou ty svině. Kdo? A kdo? Tam to ti kradou. To ukradou tě oni. Měneček, jsme měl to pytat s tím. Tak já mu dám to jedno asi jaký. Tak mě ve žlutýho, nebo do toho zeleného stranu neprší. Neprší? Ne. Ládičkovi prší, ale ze spoda. Ládičkovi. Jo, Ládičkovi. Na tu celá ta práva, víš? To je člověk, on tam určitě je, víš? Pardon. Pardon. No já vím, že tam určitě je, no. Ale já v noci vylezu a jdu se vyštřelit. Já vím, no. Co jsi šel pro peníze? Co? On šel pro víno přece. Kdo? Ne, víno... Ne, já jsem šel pro víno. Prodýho. A Libor šel kačky na vodku, ne? Co? Tu jsem dal. Ještě jedno dýmu. Musíš ještě dí, ať to tam nechlastá, či asi to ještě mám, víš, když tady koukám na ty boty. Tomu dám, no, tomu dám. A ty boty, víš. Já bych koupil ruma. Hele, víš, co tady, no, bez zlej. Zálinka. Ta vysoká. Ukaž tu. Můžeš si, prosím, si dát jednu botu sem dát. Zvládneš to, jakoby, jest to je. A to vyzkoušíme. Ne, tak to je jedno. Jo, ponožku mám zítra. Zkusíš si dát jednu botu? Já to mám takhle jenom, jo, na kaničku, víš? To jsou oni říkali, prosím, kožíškem, víš, ty od doulého. Jo. To jsou kožený s kožíškem, no, tak brkni na to. Jde o to blák. Ale to jsou oni, víš, kožený od doulého s kožíškem. No, tak to jsou ty, důchodňáky, jsou dobrý. No, to jsou takový, takový polobor. Můžu to nevím, ne? No, to jsou nový, víš, to jsou nový, chámo. Já vím. My to spálili, no, luxus. Budou? No úplně. Co ty? No, tak jsou tvoje. Co tvoje? Poděkuji Liborosovi, protože on to... On tě spálil do kamen. No, ale on teďko řekl, ať ti dám. Fakt jo? Jo. Jo, no říkal. Hele, to říkám, hele. Já vím, tyka jsem... Děkujeme doule. Hele. Jsou dobrý boty? Všichni mají tím, to je luxus. Na noc to je styl? To je střelovky, ne? Kožený. Ty vole. Budeš kanec, ty vole. Takže poděkovat fanoušek doule. Ještě jedu do toho a bude to dobré. No. Denně pokoji se ženama. Od fanouška douleho. Fanoušek doule. Děkuju, pane doule. Tak, vynikající fanoušek. Tak, boty máme a ještě mám prachy. Vidíš to, jak jsme se pěkli. Liborkovi. Jo, Liborkovi, no, ale že ty mu to odneseš. To tam mohli, no, já mu nepůjdu pro vodku na zdravotný důle. Já ti dám, ne, 5 korun mám. Ne, ne, já mu dám to. Mu, já mu dám, víš co, můj to má jakoby... No, to je ono. Ty piješ pivo? Samozřejmě. Tak, ale. Děvčiné, a ty sleduj, já ti něco ukážu, jo. Hele. Zapomněl, tady jsou ožralník. Víš, že to je ožralník? Znáš ožralníka? To no, Aleš. Nevím. Aleš ne, jak se natáčím. Aleš, to je můj kámoš. No. Jak se mu natáčím. Aleš, nevíš, že to je Aleš? Nevím. René, jak mu říkám, Reno. Jo! Hele, co tady zapomněl, dívej se, hele. A je to boje. Yeah! Pivo zapomněl ožralník. No. Kdo? Já jim můžu dát vydělat, no? Včera mě dával ten kořenek, který byl s tou Audinou. Hej, pivo. Tady máš 300, vole, jestli to chceš. Co? 200. To asi... Nebo ty to máš plný? To je odnesu asi, no. Ty to co? Na kárci jedině, jo. Ale kde? Kam bys to dal? Normálně, tady u Kauflandu, ne? No, to máš ten stroj. To je 250 korun, ale. Ještě tam máš cigarety. No, jsou prázdny. 250 korun, chcete to? Máš 100 basu. 150, ne? Stovka, já nevím teďka. No to je jedno, tak 150. Chceš to? Chceš to? To víš, že to tam odnesu. Když se domluvíš s Sebastím, jestli přijde chce kárku. Kulci, no. Tak se domluvíš, pak mi to vrát a můžeš si tam jet. Já čekaj, dělám ještě prachy, jo? Práce. Ty jo. Ty jo. To je, Láďos je profík, Láďos. Vy jste oba a... No. Láďos, Alešové oba, ne? Ne, to Láďos, Láďos. Láďos, Láďos. Oni mají hrozně lidi rádi, Láďos. Já mu dám asi 200, ne? 200, ne? Mu dám. Jo. Teď máš ještě desert, jde? Ty jo. A tohle dej tomu, žlutečkovi, to se jde.
tři roky Edard, jo? Jo, tři roky Edard. Jo, Red Bull, to je jediný, co nepiju. A 200, jo? No, to dám Liborovi. Tomu stačí. A za 100, jo? Jo. Když si to odezdáš, tak máš 200 pade. Pixlu nepotřebujete na něco, ne? Pixlu? Asi ne. Ty jo, podívej. Boty. Jo, boty nezapomeň. Boty, víš, nechci dávat ještě tomu. Komu? Čiže tě má Libor. Jo, to je úplně prvního. Jo. Tomu dej, dej mu dej. Nebo to. Čekaj, jakou tašku nemám. Chci pomoct, volej to bude. Ne, já to tam. Tam. Jakou tašku? Ne, to asi... Počte, musíš asi vodný, jste tady na vodu. Tak jestli tady zase tam jde. Tak si tady ty kraviny jste do tašky všechny. Víno, tohle a víš to. A jedeš pecky, ne? No dík, jo. Nejmladší, ne? A můžeš to vzít takhle, že jo? Chápeš? Koukám se... Celý balení vody. Tak? No jasný. To nám nebo dostat, jestli bude koupat, ale to mu stačí, bo. No. Dobroš, tak asi už nic tu mám. Jo, tak ale no. Si to odezdáš, tak máš prachy. A to jsou tvoje prachy? Ne, to jsou Libora. Tohle jsou tvoje jo, prachy. Tohle to, jo. To jsou, je to tak? To je tvoje. To, jsi, to je jako, že si to odezdáš za práci. Kam to mám dát? Do Albertu. No, Albert, dobře ne. Ne, do kaufiče. Do kaufu. Tam máš dneska z boku ten stroj, to tam vložíš. Jo, když si půjčíš kárku, jsi tam za 10 minut, 15. A máš vydaný... Tam a zpátky půl hodiny máš 250 korun. Já jako Jura zase. Tak se projedeš. Dobře. No. Jako to se nemusíš hned, ale je to, máš to kusy vole. To nevezme nikdo. Kam má to? Ty tam můžeš jít, až budeš kupovat rumíka. Ty z toho Ferneta vrátím. Až budeš kupovat rumíka, tak to můžeš jít. Dostal prachy, tomu stačí. Zas, on si se bude, bude hrozně zlej. Bude hrozně zlej. A já si myslím, že tohle berou i Větnamci. To nevím. Já nevím, jak to je. Můžeš to zkusit. Tady na závodu míru, no. Možná, že jo. Poradíš si s tím, no. Poradíš si, no. Víš, co udělal včera? Kyslá Lenka. No, zase. Nějakéma dvouma exotama. No. To bys nemusel možná natáhnout. Ne, to víme. Mě to říkají mezi náma. Já ho znám 6 let. Lenka. No. Víš, která? No, jasný. Longata. Nabrali si od něj tramalí a šli do prdle a pak 11 noci na nějaký kořen ťukal, že mu je zima, jestli by tam nemohl spát. To mě říkal. Takže u mě máš černý tramalí, dostal jich 30, ale dostane až za 14 dní. Tak, ale teď si... Dostal krabičku ode mě, je jich tam 30, že to má naštěvání. To je Lenka za píču, jako. A proč to dává? Magor, vole. No, tak hlupák. Myslíš, že to je láska? Jo, tramady. Jak vy to říkáte, to tu lásku? Až... Funda cvaktá. Jo, no. Kuci, já jsem udělal jednu... Víš, jak se zpívá písnička do jedné řeky dvakrát nastoupíš? Já jsem to udělal. Přišel jsem o dva baráky. A proto jsi tady. Takže ženská. No. Jsou hodný, vy? No, jsou milionový. No. Jak to tak uděláš jako mě? Ty jsi byl hloupej. Ano. Jednoduchý. Jednoduchý, no. To je v životě, to je furt dokola, ne? To bys mohli postavit větší barák, jak by tam byl i v tom baráku on. Ne. Kudyče. Jenom... Ne, tady barák, tady. Jenom tady. Kutlo. Tady, víš, barák. Já nechci takhle velký barák. Kdybys něco dělal takovýho... Teď jsem si byl Aničkovi, ale... Byste člověk máš doma pro prasátko. Velikostně. Tak. Velikostně. Přesně tak. Já mám nějaký už materiál, budem to stavět, no. Můžem jenom, aby se tam vešel Valenda a... Já nepotřebuji, kam ne. Jo, jo, tak to bude takový teplo teď, no. Bude léto, ale kde to bude. Myslím. Ale já jsem přežil minus 18... Ládička jich potřeboval trošku ubytovat ještě, no. Veselu taky, víte. Ládička, víš, ubytovat jich potřeboval. A Láďa je furt mokrý. No právě to je plně. Ale on to mi neříkej, že ty lidi to on tu asi necítí už, ne? Asi už ne. Že ne? Ty mi neříkej, že ty vole. Ale bejt mokrý až tady. Ale ono ti je teplo z začátku. Z začátku. Ty musí být hrozná zima. Čanky zakře, jo. Z začátku. To strašná zima za chvíli. Ono má zase přesně. To máš jak když jim koupil stej, vole, a on na tom leží. Ten už pacák z 2000. A on na tom leží, než aby si do toho nahatej vle. No. Matrace, zase to měním, pojď, kolik se jim přivez. Já dělám furt do kolečka. Ne, furt. Aleš koupil peřinu, než se jo, ne, jsem furt, ne, furt. A mě to stačí v tom stanu. Pohodě, víš, matrac jo. Má peřinu, pohoda. Ale tak ty vypadáš i celkově čistý, víš? Jo, jsi v pohodě. To mám ještě bundu ve stanu a... Pohodě, ale nejsi čistý, víš, jako. V pohodě, no. No tak počkej, no, tak boty, kalhoty už ne a takovýhle. A vy jdete ve středu
Jdeme se koupat. Já jsem přijel zítra, dávám věci, máme prachy to na tom domluvaný. A budu řad. Dneska tady byla ta terénní s tím Karlem, víš? Jo, vím, znám. Ale vem ho, po 4 letech se vykoupat, ty vole. Ne, on byl už minulý týden, byl u doktora. Minulý ještě se pro trmávky. Fakt, jo, se vykoupat. Dvě krabičky. A sám? Sám. On může, když se, víš? A jo, co on může, když se. Já vím, tak to víme všichni. On to dělal. Teď jsou úplný hlupáci. Jo, z Kánska. No. Na most, ne? Jo, jo. Hele, kusí, děkuju. A Fernet máš teda... Ten nemůže prý sami. Ten vzdal... Zpátky, tak mu a schůjdu pro domů, ať nedělá píčoviny. On mě fakt hrozně dělá zlo. Jo, hele, on nesl ten tramal, jak to říkáš ty. Kdyby něco, tak mě prozvoň. Telefon na mě máš. Mám, on má telefon, asi normální člověk, který normálně funguje, dá se zbavit normálně. I kredit máš, jo? Tak na prozvonění mám. Mám na prozvonění. No. Ještě mě to vydrží na 2 měsíce, mě psali zprávu. Ale mě vždy se mě prozvoní, normální člověk, že jo? A dneska jsem volal dvakrát s kámošem, jak s ním chodím, já chodím malovat, víš? Ty chodíš pracovat, jo? No. No, je. Jako do měsíce párkrát, jo? No jo. Si vyděláš nějakou korun kruh. No. Já jsem taky na to koukal, ale to už je zazenitem, víš, jako. Děkujeme. Ale děkuju, kočí. Čus, dejím se prozvon, jo? Čus. A my se vás vědět, jo? Laďo se pomůže, bomba. Dobro, tak čus, je bingos. Není zač. Paráda. Čus, ty vole. Laďo se dneska vymyslel a jedna pětěžíček, opět se nás. Víš, už si jde. Víš, jo, nevidíme. Máme schovaný. Tak, myslím si, že to bylo prostě najslovní, vynikající a byli prostě v pohodě, jo, to vidíš. Samozřejmě, kdyby si říkal, Marička si ještě chtěl tramaly, takže tady má. Laďo z té a jedna pězdíček. Má tady tramalky, celou krabičku, dostane jí výhledově. To je jedna věc. Druhá věc, si musím dát z Nutrition Shopu protein. A ještě dneska budu mít s René. To otočený? Kamerou, nevím. Jsou 2 hodiny, už je doma René. Mně se sám proteinost, protože ještě pojedu vyhodit ty madracos a pak tedy mi bude s panem René, bude trenos. Uvidíme, co v něm vězí, protože já už mám i dobrý prstas, ale jako mám takový již pocitový, si to nechávám. Nicméně ty buď chytrý a dej si kód psychopat na Nutrition Shopu. Jo, plakáto se ještě musím poslat. Takže co? Jo, a tenhle teda powerbanku. Vidíte to prostě, Peto s Adelkou jsou v pohodě. Sandokan už bude mít konečně svůj vařič. Nicméně je smutný přešli, protože už o něm není taková velká pozornost, jako by on by si představoval. Dneska čas kolem něho a dostává všechno jenom on. A mám ještě trošku informací, možná se ještě necháme open, protože to by mě musela představit CFK, co teď má takovou taktiku a politiku. To je minimálně zvláštní, ale necháme open, to ještě dneska není ve scénáři. Takže to je toto mi. A sedí si tam, že jo, jako... tak jako nebudu jsem OK, ale... On by tam měl ječí sám a bych chodil Faruškové jenom za ním. Jo, hele, tam jich je těch cípáků, vole. Hele. Těch stanů, ty vole, tam máš, tam jsou těch cípáci. Jasně. Ale já tam chodit nebudu, pokud oni nebudou chodit k nám. 1, 2, 3, obrovský stany, tam taky. Jo, zatím. Ať si jdeme veřejně dobrý, já to seru, ukradli, že jo. Ale zatím to je v takovém stádiu, že oni tady neutravují. Ale večer už tady byla opět léň asi pro trabáky. Ale ne, s Mirečkem a s nějakým chcípákem. Takže taky léň, ale taky zvláštní. Samozřejmě chtěla, aby jsme jsi práci. Máme všichni trnice, tlačenky a jelita na hlavě. Tam jsou bučokáče na strobě. Tak doufám, že se musím nějak otočit, protože já úplně nejsem ani na 5 hodiček na couvání s přívěsem, ať to tady mi zvládnu. Ale, já to zvládnu. To musíš zvládnout sám. Já teď musím točit, na kterou stanu. Tak.
kole. To musíš zvládnout sám. Tak lidé, já vás nebudu, aby se s mě smáli, protože já si musím dopředu a budu se jí kroutit ještě hodinu, ale my to necháme open a víme o tom. O hodinu poté. Pam, para, pam. Já se to na podruhý. Tak. To je stanu kaťata. Tyjo. Tyjo. Tam ještě byl Karlosek. Takže touto vej dneska to vždycky půjde Beris si odezdat flaškose, bedinku a zavtra zřejmě Ládiček a G s Kárkou. Jak viděli jste, jak málo člověku ke štěstí stačí? Na většinou. Nechám to úplně. Pim! A tento videosák ukonču. Jeme? Roky? No a zatím tedy mi měrci nevolali, nicméně zavtra tedy mi Librosička a malička tého nějakým způsobem dát, ne, jakože já do gala, a dát mu hadrose, trenky, možná trenky, ročinku, ty se toho nezúčastňuješ, si tepláky, nevím co, jo, mýdlo, bude se mít, kde se bude mít? Jo, nebo tam chce mýdlo, jo, vlastně tam chce mýdlo, protože ve středu jde na deňák, doktorce, už si vlastně zařídil i neurologii, nebo co to je. Někam do Víkam, do Trutnova. Ale do ví kdy, aby měl větší důchodeček, což se rovná víc peněz, víc pochutin, víc kamarádičků a víc tramálků. Pim. Ani, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Ano, Liborosičku, je to extrém. Jsme zavtra má být 15 stupňů Celsia. Bude Liborosiček a maličkatý opět topěti. To se rozvíš, pokud si pustíš další dílos. No, co to je? Voila, voila, všechny vás spasím, celý svět, a i tebe, ha, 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 ha.